Tak milí přátelé, já vás vítám u dalšího z našich rozhovorů na téma, jak podnikají profesionálové. Mým dnešním vzácným hostem je Filip Dřímálka, který se zabývá osvětou v oblasti digitálních technologií. Vyšla mu nedávno velmi zajímavá kniha od Melvillu, takže se budeme, máme tady oba. Budeme se bavit o téhle knize, o tom, jak se Filipovi podařilo proměnit se na čas konzultanta ve spisovatele. Budeme se bavit o technologiích. Mimo jiné i novinka je, že tenhle ten rozhovor nahráváme online. Zkoušíme nový software Riverside FM, tak uvidíme, jaký bude výsledek. Doufám, že skvělý a že si to užijete. Takže Filipe, já tě ještě jednou vítám tady v online studiu. A možná bych tě poprosil na začátek, kdybys tu knížku trošku představil. Ona přece jenom, bych to tak nevypadá, ona je hodně obsáhlá, takže předpokládám, že zatím je spousta práce. O čem je? Dobře, díky moc za pozvání, zdravím všechny diváky a posluchače a jsem strašně rád, že se zase můžeme takto potkat. Ta knížka se jmenuje HOT, jak uspět v digitálním světě, a to HOT je zkrátka Humans, Organizations, Technology, takže je to vlastně kniha rozdělená do tří částí. Ta první část je vlastně o vztahu lidí k technologiím, to znamená já a technologie, digitální dovednosti, jejich důležitost a pak konkrétní digitální dovednosti, jako je digitální produktivita, práce s informacemi, digitální leadership, jak vést týmy a vůbec vlastně řídit změny, pracovat se změnami. Ta druhá část je o týmech, spíš než o organizacích, to znamená, jak spolupracovat v digitálním prostředí, jak být inovativnější. Jsou tam základy agility, což je část, kterou jsem napsal ve spolupráci s Jarkem Procházkou. A ta třetí část je o, překvapivě, o technologiích. To znamená technologie, ať už dovnitř firem, jak pomáhají zefektivňovat provoz, tak ty, které pomáhají zvyšovat prodeje a vůbec expandovat biznis, navazovat technologická partnerství. A i když je to knížka o digitální transformaci nebo digitalizaci, ať už to nazývá kdokoliv jakkoliv, tak je spíš o možnostech a příležitostech a o tom, o digitálním myšlení. To znamená, jak vlastně můžeme využít technologie k tomu, abychom, a teďka vlastně každý si tam dosadí něco jiného. Jo. Pro někoho je to, abych byl lepší podnikatel, pro někoho to může být, že si chci zjednodušit práci, pro někoho to může být, že chci posunout firmu, takže myslím si, že každý tam najde to svoje a to si myslím mimochodem, že je taková výhoda i nevýhoda knížky, že pro některé lidi musím říct, ale pro tebe je výborná část jako 1 a 7 a 12 a jim pak řeknu, no to bylo perfektní, ještě se mi líbila jako 6, tak jsem si vzala nejvíc, ale že nevím, jestli pro každého je ta knížka jako od začátku do konce úplně. Takže je taková jako modulární a myslím si, že jak říkáš, no je tam toho poměrně dost. Já možná bych dodal pro ty, kteří tě neznají, že ty jsi velmi vyhledávaný jako řečník, jako speaker, jako konzultant, že opravdu musím říct, že kdykoliv jsi byl na nějaké naší akci, tak jako ta nálož těch typů, jo, které prostě zazněly, byla fakt jako ohromující pro všechny. Je vidět, že se v tom odvětví jako enormně orientuješ. Na druhou stranu, psaní knihy je taková osamocená činnost do značné míry, minimálně ta kreativní fáze. Není to o tom, že by si neustále s někým pingal ten text, jako že bys to vytvářel v týmu. Ty technologie jsou tam taky, řekněme, spíš okrajové, takže mě by zajímal ten kreativní proces. Určitě se nás dívá spousta lidí, kteří mají sen vydat odbornou knihu, nebo mají sen vydat třeba u Melvillu, což je jako prestižní vydavatelství, vybírá si vlastně velmi málo titulů, které každý rok vydá. Je to, řekněme, tucet, maximálně 20 knih, které ročně vydají, takže ta selekce je tam úzká. Jo? Tak kdybys mohl povyprávět historii té knížky jako z hlediska toho vzniku možná. Ono, i ta kniha vyšla z mého workshopu, takového, řekl bych, asi nejoblíbenějšího, a teď myslím, ať už pro mě nejoblíbenějšího, taky pro spoustu klientů, a vlastně bylo to, já myslím, že tam máme dost podobných věcí, jako v tvém případě, když jsem četl vlastně ten tvůj kreativní proces, tak dost věcí mi tam vlastně bylo podobných. Já mám takový celodenní workshop pro management firem, kde opravdu jako probíráme všechna ta témata, která jdou v té knize, a já vlastně ten workshop jsem dělal opravdu jako možná jako vyšší desítky krát, to znamená, že mám už ověřené, co tam funguje, co tam nefunguje, a i podle Kawasakiho Enchantment, tak vím, že to
to nejlepší content vzniká, takže opravdu jako říkám po 150. a vidím, co funguje i podle těch diskuzí. Takže měl jsem takový ucelený koncept know-how, který jsem pak probíral s Tomášem Baránkem z Melville a bavili jsme se o tom, jak vlastně jak ta kniha může vypadat. No a potom jsem psal a já jsem zkoušel několik variant. Zkoušel jsem tvoje sprinty, zkoušel jsem pak další. Nakonec, co mi asi začalo fungovat nejvíce, tak je psát něco každý den. A i když jsem se vlastně donutil k tomu napsat jednu stránku, tak stejně jsem jich pak třeba napsal daleko víc, ale opravdu jako sednout k tomu a překonat ten odpor, tu bariéru, tak bylo úplně klíčové. Bohužel jsem ale toho napsal docela dost, takže měl jsem tam, když jsem to odezdával, tak si myslím, že jsem tam měl přes 650 stránek. A pro mě bylo fascinující, když mi editorka vlastně vrátila ty věci třeba s tím, hele, tady píšeš na straně 290, píšeš stejnou věc jak na straně 62 a já jsem už jako vůbec nevěděl, co jsem psal na straně 62, protože třeba mezi tím bylo několik měsíců. Takže já jsem to psal, dá se říct, teda několikrát, protože já jsem začal jednou a nedokončil jsem to. A pak jsem vlastně začal psát znovu, trošku jinak. A myslím si, že ta práce byla rozdělená na takové tři části, to znamená to psaní, pak byl ten proces té editace a pak ještě jednou editace s editorkou. Jo, to znamená, že řekl bych, že už když jsem to pročítal po třetí a po čtvrté, tak už jsem ten text nechtěl ani vidět, ale mám tady takové jako jedno ponaučení, které si myslím, že bylo úplně klíčové a to bylo schopnost zkracovat, ať už text, tak už třeba i konkrétní věty, jo, že třeba jsem tam dával a například jako 1, 2, 3 a pak jsem říkal, možná stačí například jako 1, 2, jo. To jsem opravdu zkracoval a myslím si, že teďka, kdybych se na to podíval znovu, tak to by mě Melvillovi asi zabili úplně, tak bych to ještě zkrátil a takže ten proces byl zajímavý a když jsem se bavil třeba s lidmi, kteří mi s tím pomáhali, tak na začátku mi s tím pomáhal Michal Kašpárek, který mi napsal takové body a psal bod číslo 1, méně je více. Bod číslo 2, méně je více. Jo? A já jsem ho stejně neposlechl. já jsem ho stejně neposlechl a vidím to až teď zpětně, takže já to beru, že sice to bylo hodně náročné a opravdu byl to jeden z nejtěžších úkolů v mojí dosavadní kariéře, ale beru to tak, že vlastně jsem se strašně moc věcí naučil. A pro mě možná překvapivě to učení z toho má daleko větší hodnotu než ta samotná kniha a její hodnota. No a pak ještě tam jedna zajímavá věc a to je, že jsem měl pocit a strašně jsem se těšil, až to vyjde. No a jakmile to vyšlo, tak ten pocit byl hrozný úplně. Já jsem jako opravdu si, jako měl jsem vlastně klasický impostor syndrom a říkal jsem si, ježišmane, no tak dokud si to člověk píše do šuplíku, tak to je skvělý. A najednou, jak to začnou lidi feedbackovat, tak si říká, no tak někdo si říká, že to je dobrý, ale přece jenom mám s ním nějaký vztah, takže možná to píše. Ale jakmile jsem to držel v knize, tak těch první pár týdnů, dokud jsem nezačal dostávat zpětnou vazbu, která byla naštěstí zaklepu dobrá, tak opravdu ten pocit nebyl dobrý. Takže pokud chcete psát knihu, tak to asi nedělejte kvůli dobrému pocitu, ale dělejte to, protože chcete vyjádřit myšlenky a chcete mít něco hodnotného a hlavně se chcete něco nového naučit. Díky. Ty jsi říkal, že ten tvůj první pokus jako nevyšel nebo si od něj odstoupil, takže jsi se vlastně v nějaké fázi rozhodl, že k tomu přistoupíš jinak, jo, k tomu psaní. No chtěl jsem to zkusit, já si myslím, že jsem neměl ani ten svůj koncept dotažený do konce, protože já jsem se několik let hledal v rámci toho, co je tedy ten můj brand a to klíčové sdělení, protože ta moje výhoda i nevýhoda zároveň je, že jsem poměrně široce rozkročený. To znamená, že pomáháme firmám ze všech možných oborů, pomáháme různým oddělením ve firmách, takže opravdu já věřím tomu, že technologie dokážou pomoci úplně každému, ale každému trochu jinak. Ale není to o konkrétním nástroji, je to spíš o nějakém konceptu, jak ty nástroje najít. A třeba dnes se daleko víc zabývám ne těmi technologiemi, ale jak je dostat do firmy, jak ty věci změnit. A vlastně docela jsem se dost jako i v tom svém brandu a i v tom svém obsahu trošku jako motal od zdi ke zdi.
A pak vlastně, když jsem postupem času jsem se hodně začal zaměřovat právě na to, jako lidé, týmy a technologie, a vlastně spíš si myslím, že jsem si ucelil a ujasnil ten koncept svůj a vlastně ten obsah, takže pak to pro mě bylo jednodušší a bylo to i pro lidi daleko pochopitelnější, když jsem o tom začal mluvit. Jo? Takže vlastně na začátku asi bylo důležité spíš to, že z té hromady obsahu, což jsem na začátku začal psát jako hromadu obsahu, tak jsem si to spíš trošičku zúžil a myslím si, že to bylo jako velice ku prospěchu věci a že to třeba pochopil i ten vydavatel. Mm-hmm. Ono se hodně říká, často to zaznívá v různých rozhovorech s autory. Musím říct, že já sám, když jsem to slyšel poprvé, tak mě to docela vyděsilo, že tím vydáním té knihy ta práce teprve začíná, jo? Že poměrně dost autorů investuje obrovské množství času do propagace, do nějaké prezentace té knihy od, řekněme, řádově měsíců nebo jednotek let, až to může být poměrně dlouho, že třeba Petr Ludvík pracuje s knihou jako Konec prokrastinace, velmi úspěšný titul už bezmála 10 let, nevím přesně, v kterém roce to vyšlo, je to další doba. Jo? To znamená, jak se k tomuhle stavíš ty? Je to jako pravda ve tvém případě, jakoby máš pocit, že teďka máš na světě nějaké dítko a měl by ses o něj začít jako starat a propagovat jej? Nebo jak tohle to vnímáš? Já jsem se letos byl ve znamení zbavování se závazků, ale tady v případě knihy, tak je to přesně to dítě, které ještě nějakou dobu závazek bude. Je to závazek. Vzhledem k tomu, že to je kniha určená spíše odborné veřejnosti, nebo zkrátka není to taková masovka, jako třeba Konec prokrastinace, tak přece jenom výhoda je, že to je součástí té mé běžné práce. To znamená, že neberu to tak, že tady mám práci a tady se věnuji knize a opravdu ta kniha prolíná moji činnost na sociálních sítích, primárně na LinkedInu, v mém blogu a hlavně v mé práci. To znamená, když pracuji s nějakou firmou a pracuji třeba s jejím managementem, tak samozřejmě, když přijdu na zkoušku, tak mám knížku, když máme první workshop, tak firma jim těm lidem nakoupí knihy a je to vlastně vzájemně se to podporuje, ale myslím si, že tady jako bych mohl dělat daleko víc a já si to spíš nechávám, protože přece jenom vlastně, když ta kniha vyšla, tak ten timing sice byl dobrý, protože to bylo jako po té první vlně, ale mám pocit, že vlastně přes to léto ani firmy moc digitalizovat nechtěli, spíš se tak jako uklidnili a tak jak vláda možná trošku, tak se tak jako, a teďka zase pro spoustu firm nebylo čas a až teďka zase vidíme, že spíš se bavíme o těch strategických věcech, o kterých píšu v té knize. Takže já to dávkuju a chystám teď asi spoustu nového kontentu, který bude mít primárně za cíl propagovat tu knihu a myslím si, že je to spíš o, nejenom jako kniha je za mě jeden z obsahů, který mám k dispozici a který můžu dělat a podle mě to, co já, na čem já pracuji, je spíš jak to zakomponovat do dalšího kontentu a vlastně do dalšího marketingu, protože vlastně je kniha, jsem já jako konzultant a je firma DigiSkills, kde mám nějaký podíl, kterou já chci pořád vlastně tímto podporovat. Ale určitě souhlasím, je to spousta práce a i třeba z hlediska třeba PR, to není tak, že by hnedka začali volat média, ale tam musím napsat článek, tam musím natočit nějaký rozhovor a určitě souhlasím s tím, že je to práce, ale je příjemná, protože pak můžu mamince ukázat časopis, kde se mnou vyšel rozhovor, takže ta odměna je příjemná. Radost určitě. Ty jsi zmínil tu současnou situaci kolem koronaviru, jak ty, co by expert na digitální technologie, vnímáš tu situaci v českém podnikání z hlediska právě adopce technologií. Já můžu za sebe říct, že hodně těch věcí, nebo mi tak přijde, že vlastně s freelancery, se kterými já spolupracuju, nebo se kterými já jsem dlouhodobě v kontaktu, tak mi přijde, že většinu těch moderních technologií adoptovali už jako před řadou let, že tam vlastně nějaká spolupráce na dálku, videokoly, sdílené dokumenty, to je naprostá samozřejmost, jo? Ale takže to je jako pohledovou optikou té nějaké mojí sociální skupiny nebo bubliny. Jak to vnímáš ty, jaký je stav jako českého podnikání s ohledem na
adopci moderních technologií. Já naprosto souhlasím, ale tam, kde se to hodně posunulo a akcelerovalo, je ten zbytek. To znamená, když se podíváme na, na křivku adopce technologií a vůbec jako běžnou křivku toho, jací jsou lidé v různých bublinách, tak přece jenom freelancery vždycky byli, nebo často byli early adopters, často používali technologie, protože jednak ty jsi taky propagátor, takže lidé v tvé bublině vlastně sledují to, co se děje ve světě technologií a používají je. Hodně konzultantských firm, hlavně těch velkých, začalo používat slova jako nový normál. Jo, přitom tak, jak říkáš, jo, to vlastně žádný nový normál není. Jo, to je běžný stav, který pro spoustu firm tady je už 10-15 let. Ale velice to akcelerovalo tu změnu u té většiny obyvatelstva. I třeba s tím, jak začalo být školství digitalizováno, takže videohovory přišly do firem, ale zároveň třeba i do domácností, kde třeba dřív byly úplně něco nového, to znamená, že rodiče museli najednou začít pracovat v Teamsech nebo Google Hangouts, protože museli přesto vzdělávat, a pro mě to znamená velkou příležitost, protože najednou i ten freelancer si může domluvit videohovor skoro s každým. Takže i člověk, který je v Bruntále nebo v Brně, tak vlastně najednou má přístup k lidem díky těmto technologiím. Já si pamatuju, že ještě loni nebo předloni, tak jsem musel jednomu vysoce postavenému manažerovi v jedné firmě nastavovat mikrofon, protože mu s tím IT nedokázal pomoct, a já jsem tam nechtěl jezdit a chtěl jsem ho konzultovat na dálku, a to už jsou dneska běžné věci. Takže určitě to akcelerovalo a přístup těmto technologiím. Ale druhá věc je, že si spousta lidí uvědomila, že potřebuje druhou, třetí nohu, že často nestačí jenom třeba v hlediska konzultantství měnit čas za peníze, a možná by bylo dobré vytvářet nový digitální produkt nebo digitální službu. A to je věc, na kterou třeba lidé neměli čas, že opravdu je, třeba v tom našem případě, v případě DigiSkills, tak když jsme chtěli po někom, aby s námi udělal nějaký online kurz, tak vždycky preferoval to, že bude mít ten workshop, kde má jistotu toho cash flow a že dostane zaplaceno, namísto toho, aby věnoval čas vytvoření něčeho, kde tu jistotu nemá. A najednou byl nucen udělat. Takže pro chytré podnikatele toto byla příležitost, jak se zastavit, zamyslet se a trošku popřemýšlet nad tím, jak chci, aby moje produkty a služby vypadaly v digitálním světě. Mně se na tobě líbí ten jako techno-optimismus, já ho do jisté míry sdílím. Já myslím, že to je možná dané i tím, že my jsme se oba dostali k těm technologiím jako kolem internetu v 90. letech, což byla doba, která byla obrovsky jako nasáknutá tím techno-optimismem a tím, jako co všechno internet může změnit. Na druhou stranu, já prakticky dneska skoro vše, mám pocit, že většina knih, které já čtu o technologiích, jsou jako výjimky, jako WTF, třeba od Rayleigha, ale dost často jsou to věci, které jsou z oblasti třeba cyber security, nebo jsou to nějaké kritické tituly vůči sociálním sítím, vůči technologiím obecně. A jako možná je to můj pocit, ale zdá se mi, že jako zaznívá mnohem častěji ta skepse, jo, vůči technologiím. To znamená, mě by zajímala i u tebe tady tahleta jako nějaká reflexe toho, nebo sebereflexe toho optimismu, kde ty vidíš ty sám, že vlastně ty vize jako té zářné budoucnosti technologické jako selhaly, kde vlastně dneska jsou ty největší jakoby mezery v tom, jak my ty technologie používáme, a kde naopak máš pocit, že to té společnosti spíše škodí. Myslím si, že na začátku je důležité si říci, že ty oblasti, o kterých jsi mluvil, stále patří do konceptu digitálních dovedností. To znamená, když se třeba bavíme o digitálních dovednostech podle frameworku nebo rámce Digicom 2.0, tak je tam práce s informacemi, komunikace, spolupráce, tvorba obsahu, řešení problémů a digitální bezpečnost. Takže my třeba přistupujeme k těmto tématům jako ucelené součástí toho, jak člověk pracuje s technologiemi. A není to tak, že někdo školí digitální detox a někdo školí digitální produktivitu, ale opravdu vlastně za posledních pár let my třeba ta témata máme velice úzce propojená. Takže
Takže to je první věc. Druhá věc je, že je dobré se o těch věcech bavit, protože prvním krokem je jakési uvědomění si toho, že technologie nepřináší jenom ta pozitiva. A já jsem pořád technologický optimista, i když si uvědomuji ta rizika, uvědomuji si je daleko možná víc než spousta jiných lidí. Já bych možná ještě doplnil knížku Future Crimes, kde je velice popsáno. Ale já se snažím aspoň u sebe primárně zaměřit na to, co můžu ovlivnit. To znamená, že zaměřuji se na sebe, svoji rodinu, tam, kde můžu poradit a bavíme se o těch věcech, a to si myslím, že by měl asi dělat každý, protože to, tam vlastně je dosah toho, co můžeme změnit. Ty oblasti, kde samozřejmě mám nějaké obavy a vidím to, tak je samozřejmě vůbec dopad toho, kam došly sociální sítě a vůbec veřejná diskuze. To je pro mě osobně vlastně největší zklamání, protože já jsem o sociálních sítích poprvé četl v literatuře ze 70. let od takových psychonautů, lidí, kteří se zabývali psychedeliemi a vlastně ti psali o sítích, které nás propojí a vlastně v tom pozitivním duchu. Takže jako Timothy Leary a další. A já jsem strašně moc věřil tomu, že vlastně žijeme v nejlepší době a směřuje to. A teďka opravdu vlastně v některých případech jsem velmi na pochyby. A je to právě tou veřejnou diskuzí. Ale zase pořád mám takové dilema, jestli jít tou cestou spíše trošku sobectější ve smyslu, vím, že nemůžu nic dělat s tím, tak to nebudu řešit a možná přestanu sledovat média nebo velmi omezím, a nebo budu aktivně ala Petr Ludvík se snažit, i když tam je spousta věcí, které jako lidi negativně ovlivňují, komentáře a další. Takže to je jedna z věcí, na kterou pořád přemýšlím. Jak moc vlastně být v tomto sobecký a spíše si držet to svoje mentální zdraví versus to, že se budu být za to, aby tady ta věc byla lepší. Takže jedna věc je veřejná diskuze a druhá věc je pak možná vlastně řekl bych monopolizace některých oblastí digitalizace. Vidíme za sebe, a i proto mám nakoupené akcie Microsoftu, tak vidíme jejich dominanci v oblasti kancelářských aplikací, což teďka ten poslední rok urychlil úplně neuvěřitelně, což vždycky jako snižuje tlak na inovace v té dané firmě. To znamená, že zvláště v těch oblastích středně velkých firm, tak tam vidím jako obrovský monopol firm, jako jsou Microsoft a další. A vůbec to, že firmy jako je Amazon nebo u nás Alza, tak budou velkým nebezpečím pro spoustu malých podnikatelů, kteří samozřejmě, dá se říct, najděte si něco jiného, vyšší kvalita, lepší zákaznická podpora, ale přece jenom ne všichni jsou takoví, kteří budou schopni konkurovat, takže tam já vnímám ohrožení spousty podnikatelů. Mm-hmm. Takže toto jsou dvě oblasti. Ta kybernetická bezpečnost, promiň jenom, ta kybernetická bezpečnost, tam souhlasím, ale pořád vnímám to, že se vlastně rozvíjejí obě stránky, to znamená, ať už ta stránka rizik, tak ta stránka ochrany, a myslím si, že je to uvědomění a je to vzdělání, které je naprosto klíčové, protože teď jsem zrovna předevčírem, v sobotu jsem si četl jednu novou studii, která ukazovala, že 98% všech útoků kybernetických je přes sociální engineering. Takže to není tak, že by někdo někoho technologicky hackl, ale opravdu přes různé maily a různé podobné systémy, takže phishing a další. Takže je to vzdělání. No, ty jsi právě zmínil Future Crimes, což podle mě je jako velmi dobrá, jako taková osvětová kniha. On tam právě jedna z těch oblastí, kterou on zmiňuje, je v podstatě internet věcí, to znamená to, že jakoby do našeho života jakoby pronikají poměrně rychle jako zařízení, která nejsou postavené na nějakým jako sofistikovanějším operačním systému, jako ve smyslu, že by tam běžely zaplatované Windows nebo to bude macOS, ale jsou to jednoduchá zařízení, která často nejsou updatovaná celé roky, řekněme, jo, já nevím, webkamery, prostě věci, které prostě člověk si dá do domácnosti, pak je přestane nějakým způsobem vnímat. On už tam vlastně říká, že tohle to je jako poměrně zranitelný místo. Já jsem teďka nám dočetl jinou knížku, která se jmenuje Sandworm, je to v podstatě o jako z Ruska vedené kybernetické válce proti Ukrajině. A tam vlastně
Ten autor analyzuje případy, kdy oni jako útočili na vlastně rozvodnou síť, jo? To znamená, že v podstatě jako to vedlo k nějakým blackoutům. Jo? A tohle by mě taky zajímalo, ty se pohybuješ v tom firemním prostředí, možná se na nás někdo dívá prostě z firmy, která má na starosti energetiku, nebo prostě provozuje zařízení nejenom osobní stanice. Jo? Jak vlastně vnímáš ty tenhle ten problém? Protože podle toho, co tam teda píše ten Greenberg v tom Sandwormu, tak tohle je oblast, kde ta bezpečnost je jako enormně zanedbaná a vlastně tím, jak se jako ty technologie, nebo i ty běžné technologie, každodenní, jsou čím dál tím více digitální, tak často není ani možné řešit ty problémy jakoby postaru, že se něco ručně nahodí, jo, někde prostě v elektrárně, ale je to v podstatě do značné míry fakt exponovaný vůči útokům, které jsou často připravované roky, že ti hackři jsou prostě v té síti přítomní měsíce třeba před tím samotným útokem. Jak vlastně vnímáš ty jako tady tohleto riziko, protože to spadá, jo? Jako není to úplně to, o čem je tvá kniha, ale řekněme, je to nějaká pokračující digitalizace společnosti na všech úrovních a vlastně vzrůstá tím riziko systémové toho, že prostě nějaký zákažný aktér, jo, může tu společnost jakoby poškodit z druhého konce planety, že jo? Jo. Já jenom jsem si vzpomněl minulý týden, hodně lidem nefungovaly vysavače a věci, protože Amazonu vypadly servery, takže ani zvonky s kamerama, takže to byly docela vtipný tweety a to uvidíme čím dál víc, jo, že možná se zblázní lednička a vysavač začne zuřivě jezdit. Ale druhá věc je, že jsem, a to nevím, jestli to není fake, ale někde jsem viděl, že i pořád jako některé Boeingy se aktualizují přes diskety, jo, takže to nevím, jestli je to pravda, ale takto. Já pořád věřím, já jsem mentálně nastavený tak, že věřím našim institucím, jako je třeba NÚKIB, věřím firmám, protože třeba pracujeme s energetickými firmami, tak věřím tomu, že tam pracují kvalitní lidé a měl jsem ze spoustu z nich možnost se potkat. Opravdu ta úroveň zabezpečení si myslím, že je na daleko vyšší úrovni než u dalších firm. Takže to je tak vlastně, dokud se nestane nějaký problém, tak si asi nedělám hlavu s tím, že by to byl problém. Ale je jasné, že ty věci přijdou. Ale zase, opět, začal bych tím, že daleko, pro mě aktuálně je daleko větší problém vzdělání, protože my děláme ve firmách DigiSkills Assessment. To znamená, že je to takový audit, sebehodnocení, jak člověk, jaký má vztah k technologiím, jak je ovládá. A máme tam testovací část zaměřenou právě na digitální bezpečnost. A tam já vidím daleko větší riziko, protože v některých firmách se bavíme o desítkách procent lidí, který my ohodnotíme jakožto rizikový. Takže pro mě tady tato část, to jsou ty útoky v nemocnicích, to jsou přesně to, že nějaká sestřička si otevře e-mail, který sice vypadá hrozně, ale prostě neuvědomí si to. A přitom stačí jeden člověk, který je tady takový rizikový. Takže já třeba spíš než tady tato rizika daleko více vnímám právě ta rizika, které jsou uvnitř firem, u lidí z managementu, u běžných zaměstnanců. A ty další, přiznávám se, že moc je neřeším, protože věřím tomu, že u nás máme strašně moc dobrých lidí a zvláště v Česku, myslím si, že máme obrovský potenciál po Izraeli stát se víceméně světovou dvojkou v kybernetické bezpečnosti, protože, nebo dvojkou asi ne, ale být na špičce, protože je tady tolik zajímavých startupů z oblasti cybersecurity, že naopak si myslím, že pokud budou firmy otevřené a budou do těch věcí investovat, tak pak podpoří celý průmysl, který vlastně z nás udělá digitálně bezpečnou zemi. Mm-hmm. Děkuji. Mimochodem, ten Sandworm, výborná knížka, doporučuji. Pokud se vám jako divákům líbil Future Crimes, je to jako dobrá knížka, kterou navázat třeba. Ty jsi se sám zmínil, že jsi investoval do akcí Microsoftu, což nicméně už je poměrně zhodnocená akcie, že tam už je v ceně té akcie započítaný zisk na roky dopředu. No já jsem investoval na další... Jo. Takže pro mě... co jsou další technologie nebo investice, do které ty vidíš jako perspektivní? Jo? Přece jenom jako v těch technologiích je hodně vlastně důležité i rozpoznat, jako kterým směrem se bude ten svět ubírat. Jo? Protože my se dneska bavíme v souvislosti s tvojí knihou o jako nějaké
digitální abecedě, použití prostě běžných technologií, které, jak přesně jak ty jsi řekl, jsou tady prostě roky, že jo. Na druhou stranu součástí té matice, kterou ty tam máš, je i vlastně nějaký výhled směrem dopředu a myslím si, že pro laiky je tohleto jako velmi těžké jako identifikovat, jako které ty směry by mohly být zajímavé, jako bude to virtuální realita, nebo to budou kryptoměny. Jak to vidíš ty? Co jsou ty technologie pro následující dekádu z tvého pohledu? Já ti nedám tu rybu, kterou teďka chceš, ale ukážu ti, jak tu digitální rybu chytnout. Takže asi bych se podíval na ověřené nástroje, vlastně ideálně taková ta možná známá Gartner Hype Cycle, to znamená, že křivka toho, jak jsou technologie adaptované, že se o nich hodně mluví na začátku, pak se začínají dostávat do reality, do té reálné aplikace, zjišťuje se, že nejsou úplně tak ideální a pak vlastně, když fungují, tak postupně se dostávají víc a víc, takže to není tak, že by vlastně ten hype byl pořád nahoru, ale opravdu je to taková křivka a je dobré si občas vygooglovat Gartner Hype Cycle a podívat se, kde si vlastně stojíme v těch technologiích, jestli už si stojíme v tom, že ta technologie je aplikovaná a funguje a víme, že vlastně bude růst. Takže to je první věc. Druhá pak vlastně Gartner Magic Quadrant, což je zase nějaký nástroj na rozpoznání technologií, ale takto, pokud jsem like, tak bych spíš volil asi jiné nástroje a ETF a další, ale třeba já osobně investuji primárně do technologií, které znám z té své práce, to znamená vím, že fungují, vím, že je třeba u nich jednoduchá adopce. Jo, to znamená, že tam není ta překážka, že ta firma potřebuje 5000 konzultantů, kteří budou prodávat, ale vím, že naopak ta adopce, ten onboarding jde sám a vlastně v těch firmách se to šíří v rámci šedého IT, takže spíš firma to brzdí používání té dané aplikace. A vlastně já i o tom to píšu, protože dá se říct, že celá ta třetí část je o tom, jakým technologiím já věřím. A teď jedno, jestli to bude technologie A, B nebo C, ale třeba ty jsi dneska napsal na Twitter o Upworku, o Fiverru, což třeba pro mě bylo neuvěřitelné zhodnocení, protože jsem viděl, že zkrátka ten trend je tam jasný a že tyto služby budou narůstat. A myslím si, že každý by měl asi primárně začít to, co zná, to, k čemu má blíž, i třeba když se poradí, tak co se mu používá dobře. A pokud ne, pokud jsem like, tak bych spíš asi doporučil investovat trošku jinak, než že třeba budu kupovat konkrétní tituly. Ale já jsem začal na jaře, když to bylo dole, nebo ne asi úplně dole, ale těsně potom, takže pro mě všechny akcie jsou dneska docela dobře zhodnocené. A jenom taková poznámka, my jsme se o tom kdysi spolu bavili přes e-mail a já jsem vlastně porušil všechny ty zásady, které jsme si řekli, že teda budeme dodržovat a protože jsem nakoupil akci a každý den jsem se díval a teď jsem byl vlastně jako chvilkama nahoře mentálně a chvilkama dole a pak jsem až opravdu měl jsem takové zjevení, když jsem měl na kole a teď jsem si uvědomil, tyjo, proč já to tak řeším, jo? Prostě kupu dlouhodobě, věřím tomu a když jsem to někomu říkal, on říkal, tak no počkej, já to říkal na začátku, ne? Akorát, že ty emoce, které člověk má a které ty digitální nástroje na aplikace dokážou perfektně rozhodit, to znamená, že to vidím každý den a teď mě to pípne, že ta akcie nahoře dole, tak naopak vlastně podporují ty emoce, které si myslím, že v tom investování nejsou úplně dobrý. Takže já jsem si prošel takovou zase zajímavým procesem učení se a teď spíš vlastně opravdu ty dlouhodobé investice. A jenom občas, když vidím, že něco zajímavého spadne, tak třeba nakoupím krátkodobě. To možná trošku souvisí s mým dalším dotazem a to jsou technologie, nějaký vliv na duševní zdraví, ty máš děti, já když se bavím s psychologi nebo s lidmi, kteří radí rodinám s dětmi, někteří z nich jsou jako velmi extrémně skeptičtí, bych řekl, digitálním technologiím, jo? Zrovna asi teďka o víkendu jsem vedl takovýhle rozhovor. Přiznám se, že to je jakoby mimo mou odbornost. Já nedokážu posoudit, jak moc to pro nějaké jednotlivce může být jako škodlivé, jak moc to ovlivňuje, já nevím, rozvoj dětského mozku a tak dál. Zajímalo by mě, jak je tvůj pohled na tohle, jaké pravidla třeba vy máte v rodině, pokud jde o technologie, jak se díváš
právě na tuhle tu věc, kterou si teďka popsal v souvislosti s těmi akciemi, jo? Že přece jenom přes ten mobil, ty stimuly, které vlastně člověk do života dostává, ta kadence, s jakou přicházejí, jo? Takže tohle si myslím, že je aktuální téma pro spoustu freelancerů, jo? Kteří mají třeba pocit, že by to měli nějak korigovat. Takže jak je tvůj osobní pohled na to? Neříkám, že asi taky nejsi, jo? Tvůj osobní přístup. Já zase v této oblasti slyšel jsem několik přednášek, které byly na jednu na druhou stranu. Já osobně vychovávám děti poměrně intuitivně a já myslím, že je to jako u všeho, je to hlavně o rovnováze. To znamená, že vím, že asi pro mnoho lidí je jednodušší dát tablet, protože nemám čas nebo mám zkrátka, vím, že to není úplně jednoduchý a říkat, nedávejte, že ten technologie úplně nejde. Vím, že naopak, kdybych to úplně uvolnil, tak by možná prcek byl hodně. Ale já třeba vidím, že třeba u nás je to tak, že já limituju screen time. Jednu dobu jsem na to používal aplikaci screen time, kde měli děti nějakou hodinu denně, tuším, a pak se jim to vyplo. Byla tam třeba i funkce, že když si uklidili, mohli dostat, nebo když jsem jim dal nějaký úkol, tak si mohli navýšit ten čas u obrazovky třeba o 15 minut. Takže taková gamifikace výchovy, ale vlastně se to snažíme se to korigovat. Já naštěstí to mám tak, a nevím, jestli je to naším příčiním, jakožto rodičů, ale můj syn Mikuláš, ten když může, tak vyběhne ven a vlastně, když je škaredě, tak běhají po venku a přijde úplně špinavý a nadšený, jak stokrát spadl, takže to není až takový problém, že by neměl zájmy. A na druhou stranu se snažíme i vlastně brát ty technologie, aby nejenom konzumovali, ale aby vytvářeny. Takže nedávno mi sám od sebe udělal prezentaci DigiSkills v Keynote a učil jsem je třeba programovat nějaký základy programování ve Scratchi a i třeba to, že vlastně moje dcera, tak ta je samozřejmě na TikToku, ale i tam vlastně je to poměrně kreativní věc, jo. To znamená, že natáčí se, kombinuje tím vlastně jako pohybové věci, stříhání na telefonu a vlastně já jsem se i třeba ptal, jak třeba nastříhala jedno video, protože jsem si říkal, to je jako úžasný, to bych asi nezvládl. A beru to tak, že je podle mě potřeba velice dobře jako rozlišit tu konzumaci, to znamená konzumuju, sleduju, nevytvářím a vytvářím, to znamená používám technologie jako nějaký nástroj. A samozřejmě, když vidí, že já jsem pořád na telefonu, na počítači a vlastně mám to jako práci, tak asi nemůžu po nich chtít, aby žili úplně asketický, nedigitální život. Ale myslím, že to klíčové slovo je rovnováha a to, aby zkrátka opravdu, když jim vezmete telefon, tak podle mě nesmí být naštvaní. Jo. To je takový jako měřítko, že jakmile už jako byl takový jednu dobu, když byl menší, tak opravdu, a tohle pro mě bylo takový jako jednoduchý jako pravidlo, že jakmile jako řeknu, hele, tak až si na to vypni to, tak on to vypne v pohodě. Když to tak nebylo, tak jsme to hodně omezovali. Skvělý tip. Filipe, moc děkuji za tenhle rozhovor. Ještě jednou ukážu tady na kameru tvou knihu. Je k dostání ve všech online knihkupectvích u Melvillu přímo na melvill.cz. Určitě doporučuji Filipa sledovat, je to jeden z lídrů tady vlastně digitální osvěty v technologiích. Má podcast vlastní, je často přednáší na konferencích a tak dále. Filipe, díky za tenhle rozhovor, ať se knížce daří a budu se těšit někdy na viděnou naživo. Já taky díky moc za pozvání a přeji všem klidné svátky a úspěšný rok, možná trošku lepší rok 2021 než ten současný. Díky moc. Děkuji, díky.